Romantika při svíčkách. Lásko, kolik jsi měla partnerů přede mnou? No, asi 4. No, ale to není moc. No, já dneska vstávala pozdě. Porodník se ptá prvorodičky. Chcete císařský řez? Ne, děkuju, radši punčový nebo kakaový. Já už jen čekám, kdy začnou očkovat i Vietnamci ve stáncích se slovy pán si dá Pfizer nebo Modernu, sleva čistá. Jedu normálně v noci jednosměrkou v protisměru. Proti mě auto. On zatroubí. Já taky. On dá dálkový. Já taky. Pak zapnul modrý majáka, ten už jsem neměl.